Čauky, čauky, lidičky. A vítejte tady u dalšího videjka a já jsem právě skončil pevný v tom svém ice, nevím, jak se mi to povedlo, ale prostě jsem dolejl jako pevný do cíle. Prostě na pána, že jo. A mám momentálně 19 bodů, což je super, ale zatím nebudem šamani, protože na to budeme víc bodů. A abych nezapomněl, tak tady jsou, mám Shady. Čau. Teď musíme... Ten Seiya nám znemožní... Jo, Seiya nás stáhne dolů, takže bychom umřeli. Že potřebujeme, aby nám tady šamán, který za chvilku typu umře, protože jede doleva a... Umřel. Co dělá šamán? Co to je tohle? To může mi někdo vysvětlit, co to je za šamanina. Tady ty růmce v testovacím to bylo úplně v klidu. Ale v růmce... Já si dám sardinku. To je prostě tragédie v růmce. Jo no. Veřejný, no. Oni jsou všechny rumíky veřejný. Co to je? To je sleva na maslo. Ale v té naší rumce, co jsme se vytvořili, tam to bylo úplně v klidu. Víš, tady je sleva na máslo. To je jenom 60 korun. Já jsem na konci. Leste. Jsi na konci fronty na máslo. Yeah. No, já jsem byl druhej, ale to vůbec nevadí. Já jsem rád, že jsem se dostal do cíle a vůbec netuším, jak jsem to udělal. Ty jsi na něho skočil, odrazil jsi od něho tam na tu plošinu. Myslím, že jsi se odrazil ode mě, nebo nějak, kdo byl přede mnou. Já netuším, kde... Aha, já jsem se zabil o hořejšek? Co? Já jsem žil zabít i o hořejšek. O jaký hořejšek? A nebo jsem odletěl moc doprava nebo moc doleva. Ne, bys to skočil na tu lávu a to tě vymrzlo až na konec mapy. Tam. Nahoře tak konec mapy, jo? Pokudím, tak to, tak to je hodně tak zlý. Tak je to ze všech stran konec mapy, aj dole, i nahoru, doprava, doleva. Myslím, že je to čtyřrozměrná mapa. Jo, to, tuhle mapu dělají. Čtyřrozměrná mapa s dvouma rozměrama. Já mám Seiya, ale potřebuji někoho, kdo nám zajistí cestu nahoru. Ha, šaman už něco staví, super, super. Typu, že si to za chvilku převrátí tadyhle stop, protože všechny myši zalezou, aby se dostali někam daleko. Pojďme, táboři. Za chvilku si celý převrátí. Ne, nemůže tam ten šaman třeba hodit něco, abych tady nebyl ten... Počkej, on tam něco je. Čkej. Čekáme si tady na... Dej tam tu dřevku navíc. Ať tam ten... A tady jsem. Dobrý, já už se tady ztrácím, zde vždycky jsem. A máme i dáreček a za chvilku potřebujeme ještě, aby nám tam teda šaman hodil něco, aby jsme se dostali do cíle. Konečně jsme schytali nějakého normálního pořádného tak šamana. Tak to všichni lidi popadali. My jako tak koukám taky po pár kolech budeme šamani. No všichni lidi určitě lezli na to... Jasný. Nejsme sice pevní, ale máme se jít a máme, máme i dáreček. To jsme dostali v dárečku. Co jsme dostali v dárečku? Dostal jsem nějakou hvězdičku, což je super. Ve v klidu říkám si, jo, já už vím, jak to udělal, on tam hodil tady to, co tlačí dolů a ty nám to přidržel, chápu to dobře. Já jsem dostal spoustu věcí v 6 dárkách dohromady. Je, zase fronta na máslo. Zase tak, jako ta fronta na máslo, úplně úžasný. Simulátor fronty na máslo. Jo, to je jak dement, víš. Jo, jo, to jsem zrovna viděl, to nebo viděl já po očku, nevím, jsem to viděl. Tolik odběrat, já vím, něco, jak to bylo, simulátor... Simulátor slevy na máslo. Simulátor slevy na máslo, ano, přesně tak. A já se nedostanu k tomu dárku, kde je šaman, já chci dár... Aha, já to ani nedokončím. Jsem ani neviděl díru, pane bože. Já jsem se zase... A co je tohle? Tam jsou ty myši úplně zabugované. Jo, tam je zabugované, nás je tam strašně moc do toho, víš? No, a nahoru třeba jako nemůžem letět. Hala, pane bože, nahoru, já chci se já. Leď nahoru. Nahoru, leď. Šamané, nahoru, potřebujem. Hoď tam někam. Balónek. Já se podívám, co jsem měl. A potom budem potřebovat dolů. Měl jsem tu nějaké sněžení, sněhuláka, ohňostroj, melí, kouly. Já mám, jo, hvězdičku nějakou nad sebou. A teď potřebujem dolů. Mám tu dopis a pak jsem dostal lístečky. Na to kupování. Doprava. To je moc doprava. Doleva. To je taková koordinace. Všichni ví, že potřebujeme doleva, všichni běží doleva, všichni ví, že potřebujeme doprava, všichni běží doprava, jo?
No, hlavně ty. Ty běžíš vždycky na opačnou stranu, ty jsi prostě úplně, ty jsi originál. Tak na jinou stranu musíš jít. A mám 10 bodů, nějak jsem to aspoň dokončil a jsem spokojený. A budeš teďka šaman. A půlka díl než ty nejlepší, ale za chvilku budu šaman, no jo. Pokud tě nikdo nepředběhne. Ale teď ještě nejsem. Když on tě asi nepředběhne nikdo. No to doufám, ten druhý má ho ohodně. To by neměl nikdo, ale jako co dělá náš momentální šaman? Můžeš mi říct, co dělá náš šaman? Já nevím. Ana si afkuj a já jsem kvůli někomu zhodil, někdo mě zhodil. Co to bylo za šaman? Já půjdu z tvůj díl. Hele, ich bin šaman. Tak počkej, já... Hele, vy mě ani nepotřebujete. Ale já vám sem hodím takhle k dávečku, abyste se dostali. A jo, a já jsem... Ne, ne! Tady je i druhý šaman, what the fuck? Ten druhý šaman. Lidi. Oživ, oživ, oživ! Ne, umřel jsi. Já jsem taky umřel, cože? Mě odhodil. Co to... Ona si ví, že mi spolu prostě. Co to je za šaman? Co ten šaman dělá? Tak, koukej, měří. On měří, víš, on má silomět. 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 Jo, silomět měří svoji sílu, víš. Proto všechny zabíjí. A to je chytrý. Hele, takhle můžu tady dát šip, nemůžu ani šipku, když jsem mrtvej, děláš si sandu. Ne, nemůžeš, protože nemáš schopnost. A kvůli, a díky tobě jsme zachvali, já už neumím mluvit. Zachránili 7 myší a díky tomu 2 8. A tady to musíme přelézt. Díky tomu druhému, co pil ne! Já jsem... Já vůbec netuším, kde jsem, když jdu nahoru. Tak, teď už jenom čeká tady. Takhle. Hele, možná to dokončím. Ha, dokončil jsem to. Asi jsem teda měl počkat na dáleček, když už... Ale dokončil jsem to. Jo, ty si budeš zpřízněná ruše, tak běž dolů. A co z městu? A... Běž si prosím. Nestáhnu ti nahoru. Nahoru. Ne, počkej, dáre. A teď... Chceš... Teď nechodí díře, já si tam půjdu, jo? Nechceš dárek i? No já nevím. Co vezmu? A ty jsi šel do díry. A co se znamená? Že jsi spadla? Že ty jsi dostal, ale já ne. Já jsem se s tebou spojil, že jo? My jsme se... No, tak se se mnou rozpojil. To mi nějak... Tak trošku. OK, tak to mi nějak nedošlo. Já jsem ani si nevšiml toho, že jdu do díly. Já jsem prostě běžel do piva. Opravdu tohle je nejlepší no. Způsob, lidi. Umřít. Best způsob ever, tyjo, umřít. Přesně tak se to má dělat. Umřete a... Tím vyhrajete. Já jsem se a někde odbyva pod kolama. To se do vnitř vozit. Já jsem koukám, odbyva koukám. Pod kolama. Trošku broken, ne? Jsem jenom koukala, jak tam teď z té obrazovky padá ten vozík. Co? No už co nic. To? What the fuck? Co to je? Krota na rohlíky. Krota na rohlíky. OK. Všichni máme, už chceme rohlíky. Všichni máme masla a chceme rohlíky teďka. Jejda. To je bože, já chci... Mám rohlík. Jo, mám dárek. Rohlík, mám tři. Dárek. Sakra, tak blízko. Potom dárek. Tak blízko. To zvládne tady takto. No. Jsi si tím jistá? Co? Padaly meteority. Já to dokončil jako druhé, já jsem v klidu. Se prostě musí umět, já mám 14 bodů. No, každopádně, ale já doufám, že se nám to líbilo. Pokud ano, hoďte tam ten like. Pokud ještě nemáte odběr a chcete vidět další moje videjka, tak tam hoďte odběr. A taky nás můžete videjko nazdílet, napsat nějaký ten hezký komentář a kouknu nějaký moje další videjka. No a to je ode mě teda opravdu všechno. Mějte se hezky a zatím...
Čos.